Duhové pandy. Alejandrovy nešikovné věci. Dobře, tohle je můj příběh, když jsem naboural do Marianův zmrzlinářského vozíku. Jednoho dne, když jsem šla po ulici, jsem mávala svým kamarádkám, které se jmenovaly Izabel a Denise. Ale najednou jsem uklouzl na kaluži a naboural jsem do Marianova zmrzlinářského stánku a způsobil nehodu. A proto jsem nešikovný, ale jejda, promiň, nebo lo siento Mariano, hehe. Konec.